Ahoj, máme tu další díl Kafemlenku, já jsem Honza Notný, Sevří Forest a vedle mě sedí Petr Feršman z Dativery a naproti nám sedí Radim Daniel Pánek, founder Canary Trace. Čaute, čaute, kluci, díky za pozvání. Tak a Radima jsme si dneska pozvali, protože naším tématem bude perf testing a Radim je takový velký evangelizátor v Čechách tohohle tématu, tak se těším, jaký všechny nové informace a znalosti dneska nasajeme. A na začátek jsem vám přinesl ukázat tady náš balíček z lázeňské kávy, prosincový. Je to úplně výborná arabika. Tak jenom v podstatě jsme vám chtěli ukázat, jak vypadá takový, jako když si objednáte lázeňské předplatné kávové, co vám bude každého 20. v měsíci chodit. U toho kafe je výborný to, že každý má svůj rodokmen. Schválně, jestli jsi správně přečet, odkud pochází tohle kafe, Petře? To, co nám přišlo v prosinci, tak si vůbec nepamatuju. Odkud z Peru tady je? Jo. Pozdě z toho točí. Je to z Peru a je to z oblasti, která má úplně skvělý peruánský jméno. To netuším. Nevíš? Nevím. Ale Srdce Ježíšovo. Srdce Ježíšovo, no. To je úplně bombastický. Takže je to záležitost, která je, dokonce je to z farmy, která patří jednomu člověkovi, má jenom 6 hektarů, takže jako skutečně jako malovýrobce. A myslím si, že tentokrát se to jako povedlo. Koukal jsi na Google mapy, kde ta jeho zahrada je, farma? Jsem nekoukal, no. Je pravda, že jsem nekoukal. Jsem si jako kde příště. Stačily mě fotky, co byly na lázeňský kávě, no. Akorát začínám mít problém, že rád jako začínám pracovat z domova, protože tam mám lázeňskou kávu a když dojdu do práce, tak... Tam je taková obyčejnější, mi připomíná. My už jsme jako taky si nějak přestali chodit do konce úplně. Takže je skoro všichni. Jak to vůbec funguje u vás, Radime? Hele, my máme i v dodávce. Cože máte? I v dodávce máme kávu. Takže taky prostě remote všichni, že jo, a káva furt u sebe. Kolik vás vlastně je v Canary Trace? No, 5 a kousek. Vlastně 6, ne kousek. My máme jednoho člověka vlastně a to je kluk z Vietnamu. A jsme potřebovali prostě jakoby výpomoc, že jo? Hledali jsme vývojáře a tak jsme se obrátili jakoby na člověka, který vlastně zná vlastně Vietnam, bydlel tam, má manželku i Vietnamku. Strašně moc hodný člověk z Hradce, nebudu říkat jméno, ale kdyby někdo chtěl, tak rád propojím. A říkal, hele, tyjo, zakládám prostě firmičku, že budu nabízet vlastně jako kluky z Vietnamu. Je jich tam strašně moc, jo, těch vývojářů. A říkám, hele, pojďme to zkusit. A očekával jsem něco jako neznám jako tu mentalitu, očekával jsem něco jako Inda, že jo, jakoby, že jo, znáte to. Ne? A takže prostě ve Figmě hotový, prostě to jsme dělali do Canary Saskovou platformu vlastně, takže ve Figmě wireframe a takhle, tak jsem se s ním bavil, veď vlastně jako co dělá, v čem dělá a říkám, hele, chtěl bych tam takovýhle jako technologie, ale navrhni to podle sebe, že jo, a za týden se prostě potkáme. No, tak on dodal šablony v Reactu s testama. No, brada mi spadla jako automaticky. Takže jako fakt super. Takže jakoby 6. Máme už vlastně 3. takového kluka z Vietnamu. No. On dělá na dálku jako z Vietnamu. A umí anglicky. A jako fakt jako super. Jako. A ty další jako lidi taky budou umět anglicky, jako není to tam problém, nebo je to spíš výjimka? Není. To je jako v Indii, tam prostě na vysoké a na střední se učí anglicky. No počkej, ale Indie má hlavně historii, že to bylo jako britská kolonie. Ale to tam umí všichni anglicky, jako, takže já myslím, že u Vietnamu to bude podobný, jako, že prostě každý... Jo, ale nebyl Vietnam francouzská a ta kolonie, tam byly víc Francouzi v téhle stíle. No ale... Nejsem ani žádný. Tam byli Američani, nej. Dobrý. No a tak teda všichni v karavanech, nebo jenom ty seš karavanek? Ale já jsem jenom sám, jakoby jsem v dodávce. Jako. A takže ty pracuješ jako běžně, žiješ v karavanu, jo? No, tak jakoby spíš, jakoby, že chci prostě někam vypadnout, že jo? Tak vezmu prostě jakoby T6, ve který je vlastně všechno, včetně kávy, čerstvý kávy. A lednice z leden a prčím. Karavelu máš. Nemám Kalifornii, karavelu. A k tomu máš karavan připojený? Ne, v tom. Takže jenom v tom autě, jo? Si nemáš rodinu. Mám rodinu, 2 děti a budeme testovat takový offroadový karavan, který je prostě jako vypadá úplně mazlíkový. Karavela je prostě silnice, ale ten karavan je offroadový, no. Takový, když nejde to k sobě. Takže cestuješ jako, i teda s rodinou byl, a jako i pracuješ, jo? Já jsem byl až ve Francii vlastně a tam se vlastně normálně na stand-upech nikdo nevěděl ani, že jsem pryč. Jediný, co člověk tak vlastně, když někde zastavuje, hledá nějaký spot, tak se musí podívat, jestli je tam dostatečný vlastně jakoby připojení k internetu a to stačí.
A nebudeš testovat Starlink? To by se docela jako vypadalo. Že on ještě nejde od mobilně, ty musíš být na jednom místě. No, my jsme na to koukali 2 dny nazpátek. Bohužel to nejde ještě, no. Aha. Ale to bude obrovská změna, až se s tím bude šoupat, jako. To budeme jako koukat, ale bohužel prostě oni nějak určují tu kapacitu podle toho daného místa, možná který ty satelit to bude dělat. Jo. A nedovolují posun, musí dát lokaci a jenom minimální pohyb z té lokace, že jo, jako. No, že kilometr nebo něco takového. Ale říkají, že to jednou umožní, takže to si myslím, že to hodně zahybe. Jo, za 10 let prostě jako by. A děti chodí už do školy? Ještě ne. Jo. Chodí? Ne, vlastně ne. Počkej. to se právě dost zkomplikuje. To cestování s dětmi. To se, jo. Školka. Téma řešíme taky, že jo. A moje žena dělá asi na dálku asi 4 roky. A u nás to jako furt moc nešlo. Ale v loňském roce už jsme jako přišli na to, jako že nám začal ten remote fungovat. A tak jako si říkám, že by nemuselo být špatný jet prostě někam pracovat do Francie. Ale je pravda, že když zrovna vychytáš nějakou karanténu školní, tak no, jedině, no. Tohle je malý, jako s tím se nedá jako s rodinou v tom pracovat. Karavela je takhle, to je super na to. Třeba jsem zažil, že v Plzni jsem šel po ulici a tam stála takhle dodávka a v ní někdo spal. Což mi přijde na to jako super, že mi to přijde třeba pro dva, mi to přijde naprosto luxusní, protože fakt někde zůstaneš prostě v centru, Benátek ne, tam se nedá jezdit, ale něco méně turistického než jsou Benátky a tam prostě parkuješ před tím, jako, a to mi přijde jako úžasný, no, ale s rodinou to už nejde. No. Minulý rok tady byla akce, nevím jestli Founders to Founders, nějaká akce, tak jsem se zúčastnil a přespával jsem na Karlíně. To mi přijde jako super. Ohoda. Vevnitř máš normálně postel, všechno. Jakoby. Jo. Tak jo, kluci, hele. No, tohle téma mě zajímá, co byste měli udělat proslov jenom na tohle přednášku. Je to super, ale abychom se vešli do té hodiny a zvládli probrat ten perf testing, tak už bych navrhoval změnu téma. No to spolu souvisí, protože já perfy dělám na cestách, dost často. No, jasně. Hele, tak Radime, jestli bys nám mohl říct něco málo o sobě, třeba jak jsi k tomu perf testingu dostal a hlavně jak jste začali rozjíždět to Kanary. Aby jsme měli trošku, nebo aby posluchači měli trošku background vlastně, odkud vycházíš. No já jsem dlouholetý vývojář, začínal jsem na PHP a pak jsem switchnul na JavaScript, protože jsem jako full stackový webař. Takže Node.js používat? Node.js, no a ještě jsem zažil doby, kdy jel CoffeeScript, kdy jel Google Clojure a začínal Node.js a podobně, byly to takový pěkný jako začátky. A já jsem switchnul pak vlastně jako na testing, a nějak jako automaticky, protože to po mě vlastně jakoby ve firmě chtěli. Tehda to bylo ještě, myslím, že Social Bakers, s dobrýma kolegama, no. A tak jsem tam začal jakoby víc šlapat do toho testingu a už to nějak vlastně zůstalo. A nevěděl jsem vlastně co ze sebou, protože říkám, tak chci dělat vývojáře a zároveň prostě jako jsi tester, že jo. No a pak jsem četl článek nějaký od Microsoftu, že definovali vlastně roli vývojář v testingu. A v tom jsem se jakoby našel. A odešel jsem vlastně jakoby ze Social Bakers a chtěl jsem si vlastně dodělat vzdělání, že jo, takže já jsem šel do Airbank. A tam jsem vlastně potkal poprvé vlastně jakoby perfy ve větším, když to tak jakoby řeknu, ale to už mi zůstalo. Jo, protože performance testing je strašně moc zajímavý v tom, že to je vlastně snad jedna z mála rolí, díky který vlastně protkáš, nebo víceméně potkáš všechny ostatní v té dané firmě. Když jsi prostě jako vývojář, tak se držíš toho svého týmu, že jo. Když jsi funkcionální tester, tak zpravidla vlastně jenom maximálně frontendáky, ale zatímco perfák vlastně jako tak ten vlastně jakoby komunikuje se všemi v tom, takže já jsem se dozvěděl spoustu jakoby věcí od těch kolegů, tak jo. To možná ten UX, ne? Nebo frontend až tolik, nebo UX taky, no, jasně, funkcionální. Jo. No a takhle jsem nějakým způsobem začal, začátky byly zajímavý, člověk vlastně jako se učil nové věci, prošlapával prostě jako první fuck-upy a dneska říkám prostě jako, že je to takový jeden z těch nejlepších oborů, no. Prostě jako dělá to málo lidí, ale zároveň je to nejzajímavější. No. To se říká plno z nás, že jsme v tom nejlepším oboru. To by taky. Každýho na tom baví něco jiného, ale pro všechny je to nejlepší. A nápad s tím Canary Trace? Proč vlastně do tohohle se spustil? V rámci perfů vlastně, nebo vlastně celou dobu jakoby dělám, takže mentoruju třeba i firmy a já třeba pracuju defaultně 3 dny v týdnu a zbytek věnuju jenom vlastně jakoby sebevzdělávání. No a vždycky dospěju do nějakého stádia a potřebuju prostě jako jít dál a u těch performance testů, tak vlastně ty musíš vlastně kontrolovat vlastně tu webovou aplikaci, jak se chová. Jo, aby jsme ještě uvedli třeba ty perfy jako takový, tak ty performance testy jsou mají několik zaměření. Jsou perfy třeba jenom na databáze, jo, což jsem se teďka třeba nějaký dva měsíce, tři jakoby k tomu hodně přičuchnul a úplně mi to nepřirostlo k srdci. Já jsem spíš vlastně jakoby takový ten frontend spojení, backáč,
infrastruktura a takhle. Mm-hmm. A pak jsou třeba jakoby i zaměření na třeba kontaktovala mě firma, že by potřebovali právě jakoby vytvořit prvstek a rozjet perfy, ale oni se specializují na streamy, takže potřebovali vyřešit třeba fuck-upy s diskama a podobně. Jo. Takže to je taky jakoby jiný zaměření. Takže já jsem spíš takový ten frontendový frontend spojení vlastně a ta infrastruktura. A teď nevím, co jsem tím chtěl říct. Proč to Canary Trace? Jo, takhle. Protože nástrojů na perf testování je relativně jako... K tomu jsem se právě jako chtěl dostat. A, protože perfy jsou vlastně jako úžasný v tom, že to je vlastně jeden z mála jakoby způsobů nebo někde i jediný způsob, jak lze nasimulovat něco, co se může stát až na produkci. Yeah. No a u těch performance testů vlastně jakoby je to tady už nějakých třeba 20, opravdu 30 let, kdy ty perfy vlastně nějakým způsobem se dělají pomocí různých jako nástrojů. Asi nejznámější je JMeter. Ale doba jde dál samozřejmě, takže když se jedou vlastně třeba ty performance testy, zatěžuje se ta infrastruktura, tak by se mělo kontrolovat, co dělá ten frontend, prostě jako jestli, jaký je z toho feeling, to se normálně psalo dřív do reportu, jaký je z toho byl feeling. No a já jsem na to vlastně, jakoby, tak jsem na to začal vlastně dělat nějaký jako frontendový automaty, a tam jsem si všiml vlastně jednoho efektu, že ten frontend se začal chovat jinak před spuštěním perfu a po spuštění performance testu. No a tohle z toho člověk, aby... Po spuštění si... myslíš jako v rámci běhu performance testu, nebo když skončí? Obojí vlastně, jakoby no. Takže vlastně než ti ten performance test běží a když ho spustíš a pak vlastně jak skončí. Jo, takže typicky, to mám screenshot z Kibany, mám zachycený vlastně, když jsem měřil frontend a zároveň jsem měřil frontend. To byly jen časy test stepů, vlastně to nebylo žádný měření ještě. Mm-hmm. A do toho jsem vlastně lil data do Elastiku vlastně z toho perf toolu a všiml jsem si, že v tu samou chvíli se ten frontend zrychlil. No. A... Já jsem čekal přesně opak. Ne, on zahřál jenom cache. Takže vlastně, takže to byl vlastně jako první z důkazů, kdy jsem si vlastně řekl, že zatížení infrastruktury má potom vliv vlastně na to, jakým způsobem funguje vlastně ten frontend. A takže vlastně jakoby ten tooling se vyvíjel dál, potažmo nějaký 4 roky a dneska už je to vlastně plnohodnotná platforma, která vlastně jako definuje nějaký termín, který mu se říká web performance testing. No, my jsme se bavili právě s Radimem, že bychom rozdělili tu dnešní session taky na dvě části, že v té první bychom si řekli o tom perf testingu spíš jako obecně, možná jakoby pár základů pro třeba vývojáře, který ten perf testing tolik ještě nepotkal, a v druhé části bychom koukli prakticky na Canary Trace a tam bys nám ukázal konkrétně jednak co to umí i nějaký jako use case toho, co si historicky na co si narazil, co jsou zajímavosti, který by jako člověka překvapili třeba na té vlastní aplikaci. No, takže jo. Pak jako v druhém díle ten bude mnohem lepší, když se na něj podíváte na YouTube než na Spotify, protože tam by měly být snad i obrázky, se všechno teda povede, což jako není jistý. Mě by teda možná odpočím trošku k tomuhle performance testu, jakým způsobem to děláte jako s autoscalingem. Protože vlastně, když se to naškáluje, no, jaký jako s tím máte zkušenosti? Jako z pohledu jakoby toho perf tool nebo testování? No, ale můžu to když tak trošku zobecnit. Mm-hmm. Vůbec jako tam by bylo zajímavé, jak třeba připravit tu infrastrukturu, jak připravit data, protože i tam jako je dost důležitý, jestli jako se to testuje na prázdné databázi nebo na databázi, která je běžně naplněná. Nebo, jasně. A případně ještě, jak připravit aplikace, jo? Protože zase třeba ty cache může být jako zajímavá otázka, jestli je v rámci toho testování spíš potlačit a vypnout a testovat opravdu ten tvrdý výkon, nebo je nechat jako zapnutý, nebo kde. Jaký zkušenosti s tím máš? Hele, úplně první věc, jo. Na kterou narážím často a to je úplně dobrý, aby tady zaznělo. Vždycky přijde prostě jakoby firmička, že chtějí začít s performance testy. A my začínáme ten nultej sprint spolu nebo schůzku a úplně první věc, co tam padne, je monitoring. Monitoring prostě je úplně to nejdůležitější věc, která prostě jako musí být. Takže máte monitoring? No nemáme, nebo máme částečně, nebo máme nedokonalý. Takže úplně první věc, vlastně, když se bavíme o performance testech, což je vlastně nefunkcionální testování ty aplikace, získáme z toho nějaké charakteristiky, jak rychle to běhá, kolik to spotřebovává prostředků, tak úplně první je, co je důležité, mít monitoring na ty věci, které vlastně, když nahoře zmáčknem tlačítko na frontendu, tak kudy ten request probublá a kudy se zase vrátí, tak tohle je potřeba mít prostě jako zmonitorovaný, protože
dost často vlastně jako se zjistí, že ne, že by ty perfy nebyly potřeba, ale dost toho ukáže už ten samotný monitoring. To je úplně první nejdůležitější věc. Protože pak, když se dělají třeba ty perfy, tak to je takzvaný včasný vlastně jako testování, a tak tam je stejně potřeba ten monitoring. Perf tool ukáže nějaký problém, ale neukáže, jako kde on přesně jakoby vzniknul. To je potřeba odchytat těma monitorovacíma vlastně jako nástroje. Ale a co třeba v rámci toho monitoringu jako si čekneš, že tam je, aby to vůbec teda mělo smysl, protože jsou že dvě věci. Jedna věc je jako logování, kdy toho vznikne jako strašná spousta v rámci toho perf testingu a pak je trošku jako problém dohledat, jako když tady se to zpomalovalo, tak je tam, že jo, tam je to prostě naházený jakoby na kupě, tak jestli třeba jako vyžaduješ, aby už tam byl rozetej nějaký jako stack, kibana a tak dále, aby se dala nějaký requesty určitě atribuovat a prohlídnout. A druhá věc je metriky, že jo? Jak se ti chová ten systém, jakoby IO, CPUčka, paměti a co dalšího tě tam jako třeba zajímá? Hele, určitě tam je potřeba mít prostě jako tyhle toolingy nasazený, ať je to prostě jako Kibana prostě jako na logy, Elastic Kibana, že jo? Prometheus na věci prostě v podech, klasika z Grafanu a tak podobně. Bez toho fakt nemá ty perfy jako, jako smysl moc dělat. Existují samozřejmě výjimky, které mají prostě produkce tak zatížený, že tam zase nemá smysl dělat ty perfy, protože by člověk jako spál strašně moc peněz, než by jakoby takovou obří zátěž jakoby nasimuloval. Jo? Jsou třeba firmy, třeba to můžu určitě zmínit, Liveport, jo? Monitoring, prostě jakoby na všechno možný, je paráda prostě, jo? A tímto zdravím Petra Kruxe, a takže prostě ten monitoring je nejdůležitější. A pak samozřejmě nějaký traceování, buď je to APMko, to znamená od zhora dolů, a nějaký XB3 Trace ID, když pošlu request, když ten tool pošle nějaký request, tak aby byl dohledatelný. A tyhle ty věci, když nejsou, tak to jen vlastně jakoby performance testy lze udělat fakt jakoby hodně levně. Protože když to tak vezmete, tak performance testy není nic jiného než integrační testy. Jenom jsou prostě jinak nasizovaný a chceme od nich trošku jinou informaci. Takže perfil lze udělat levně, ale v základu prostě potřebujeme hlavně mít ve firmě dobrou kulturu na perfy. To znamená, aby to nebyla one man show, to znamená, že se tam perfák vlastně jako něco dělá a těžko to z těch lidí získává a když vlastně něco udělá, tak to ani moc nikoho nezajímá. Takže tohle věc prodražuje perfy a pak když chybí právě ty nástroje. Když se třeba jako tři měsíce i půl roku hledá problém, jo? Co jsme třeba zažili jako v jedné bance, kdy jsme měli třeba F5 a střílili F5 je load balancer a plní další jakoby jako nějaká gateway, jo? A podobně. Hardwareový nebo F5? Máš normálně jakoby stack, jakoby prostě jakoby v tom hardware jakoby to a přesto tečou vlastně jakoby celý provoz. A ty si vlastně můžeš řídit pomocí jako iRolí, vlastně co se s tím provozem dělá, jo, jaká tam bude, jak bude nastavený ten load balancer, co to s těma requestama udělá, kam to toho klienta pošle, tak. No a já jsem povídal o těch fuck upech. A jezdím s tím fuck upů, který perfy vlastně prodražují, jsou vlastně takový ty opravdu to one man show a ta nespolupráce a podobně. A jedním s tím takovým fuck upem byla třeba F5, naprosto super záležitost, filtruje to provoz vlastně jakoby do firmy, do data centra, load balancer, jsou tam nějaký... Já to znám jako web application firewall, že jo, tam jsou nějaký pravidla. No, ale nějaký iRule tam jsou, jo, a se to nastavuje. No a samozřejmě prostě jakoby ten provoz z těch generátorů, těch perfů vlastně, který šel přes to, tak vracel odpovědi 6 vteřin. A když jsme vlastně stříleli kolem toho, přímo na nody aplikace, a klidně i přes firewall a podobně, tak to bylo milivteřinový. Takže tam se člověk zase jako naučil takové věci, jako že někam třeba dáš jako nějaký soubor statický jako sondu, který se ti musí za milivteřinku vrátit. A samozřejmě takový, no máte problém s performance testy, a váš performance stack je úplně špatný, že jo? Takže my jsme museli vlastně jakoby snifovat ten provoz přímo na tom železe, že jo? Takže přitom se hodně člověk naučil. No, takže ve výsledku místo toho, abyste testovali aplikaci, tak testuješ infrastrukturu mezi tím. Jako. No a to je jako správně, jo? Protože když se řekne klasický zadání pro performance testy, 1000 uživatelů se musí přihlásit do systému. Co se standardně vezme? Tak se vezme třeba JMeter a nahrajou se nějakým způsobem ty requesty z toho prohlížeče, že jo? A pošle se vlastně, jako tyhle ty requesty se pošlou proti infrastruktuře a namnoží se 1000x. A takže vlastně jakoby, a už z toho principu, co ten nástroj vlastně jako znamená, co vlastně dělá, tak je to vlastně způsob toho performance testování. To znamená, že ono to zatěžuje vlastně jako, že takže vlastně jako nástroje typu JMeter se vlastně jako zatěžuje infrastruktura, takže se testuje sizing ty infrastruktury a testuje se ta napsaná aplikace.
ale už se vůbec netestuje vlastně jakoby prohlížeč jako takový, kde jsou, kde bývají vlastně pak už diametrální rozdíly. Takže... No hele, a to testování teda se děje jako na produkčním prostředí, protože jako pokud chceš třeba dělat kontinuální ty perf testy, tak tam už prostě běžný provoz a ty tím testováním jako omezíš ty ostatní uživatele, který jako... Jak která firma umí prostě, no. Buď prostě máme firmu, která si umí prostě to prostředí naklonovat, nemá to tak, jako mají to dobře prostě udělaný, že si umějí prostě raz, dva vytočit prostě další prostředí. A prostě pokud to tak strašně moc nejde, tak jako historicky taky jsme testovali jakoby na produkci, takže jsme prostě požádali zaměstnance o jejich accounty, aby jsme vlastně jako získali produkční, protože ta firma nebyla připravená na to vytvořit produkční account skrz účetnictví, vytvořit dostatečné množství produkčních accountů vůbec jako na testování. Jo. A jediným možným, kde šlo vlastně testovat, byla produkce, protože postavit a testovací prostředí na perfy, to byl prostě projekt na rok. Jasně. Jo. Maso. Takže... A tam asi je pořád jako lepší mít jednak jedný, než dělat nějak jako třeba čtvrtinový sizing a pak extrapolovat ty výsledky, to může být prostě úplně pak mimo, že jo? No, historicky jo. Ono opravdu třeba jakoby tam, když si řekneme, jakoby, když se řeknou performance testy, tak si lidi vybavují JMeter. Ale v úzovkách ten, kdo umí dobře JMeter, tak ve skutečnosti tam ten performance test teprve jako začíná. Protože v perfech vlastně lze dělat spoustu jakoby zajímavých věcí. A dost často se dělal jako způsob performance testování jako user journey, že opravdu vlastně se nahrály ty requesty, který vlastně prohlížeč vygeneroval, poslal, a tak jak vlastně uživatel procházel tou aplikací. Ale dneska už se vlastně jako dost cílí vlastně na web performance testy, který simulují toho uživatele, a tím perf toolem spíš zatěžujeme ty konkrétní části toho systému, protože stejně tu produkci jedna ku jedný jako nenasimulujeme, a pokud jde o nějaký běžný systém, pokud jde o nějaký jednoduchý jako APIčko, tak jakoby co by ne, jo, ale spíš už se zatěžuje jen ty konkrétní části toho systému. Je to levnější, je to rychlejší a ta přidaná hodnota vlastně to je to samý. Protože když se vrátíme k JMeteru a opravdu opomeneme ten frontend, tak když nevíme, jak funguje vlastně jako frontend, tak stejně v tom JMeteru nejsme schopni vlastně jako ty perfy nasimulovat tak, aby jsme třeba řešili i priority volání requestů, kdy volá vlastně ten prohlížeč ty requesty, jo? A že tam jsou nějaký prefetche a tak podobně. A jestli někdo je třeba v nějaký firmě dělá perfy, tak jestli si třeba za půl roku vzpomene, jestli náhodou není nasazená už HTTP 2 nebo 3, jo, a teda. Takže je dobrý se spíš jakoby zaměřit těmi perfy na konkrétní části systému, než dělat vlastně kompletní user journey průchody, protože zaprvé to stojí strašně moc, trvá to strašně moc dlouho. Teďka, když se dělají aktualizace a releasy toho těch systémů, tak musí se stále, měly by se správně porovnávat requesty. Jaký jdou, jaký mají hlavičky, co vlastně posílají a v jakým jdou pořadí. Tohle je prostě jako strašně jako náročný, jo, na člověka. Mm-hmm. Hele, a když takže se to nedělá. Jasně. A když se vrátím teda k přípravě té aplikace, tak tam, co se týče třeba těch cache, protože ty vlastně v tom scénáři musíš nějakým způsobem jako správně randomizovat ty vstupy, že? Protože i když budeš mít třeba, já nevím, nahraných, dejme tomu, máš nějaký scénář, rozmnožíš ho 1000x a ten bude jako reálně třeba na jednu objednávku, na jednu fakturu, tak úplně krásně jako hitneš cache a zase ty výsledky můžou být jako úplně mimo, protože když to dáš totálně jako náhodný, tak se dostaneš k něčemu jinému. No, zároveň ty se potřebuješ trefovat ještě zase do existujících věcí, takže to nemůžeš, ani random není úplně správně. Ty bys měl mít správně nějaký asi CSVčko nebo něco, číslo vlastně jinudy, ty data, ty databáze a mít to nějak chytře napsaný, že? No, na začátku se vám musí udělat něco, čemu se říká performance test analysis, musí udělat nějaká prostě ta analýza. A ty perfy jsou jakoby fakt jenom jakoby takový jakoby, specifický, že rozdíl mezi funkcionálním a nefunkcionálním testem je takový, že když se testuje funkcionálně ten web, klasicky Cypress, Playwright, WebDriver.io, tak dost často se jako testuje, nebo může se testovat, nebo testuje se na webech, který jako nějakým způsobem běží. A vůbec neřešíme, jakým. Prostě nám jde o tu funkcionální stránku, jestli na něco lze kliknout a podobně. Zatímco u těch performance testů, tak tam potřebujeme všechno, aby bylo perfektní. Jo, než se jedou performance testy, tak by se to prostředí mělo zkontrolovat, jestli je prostě ve výchozím stavu, a jestli prostě databáze někde prostě jako nerostou, jo, přičemž vlastně by neměly.
a tak podobně, pokud se něco děje, tak bychom o tom prostě jako měli vědět a tak podobně. A takže to prostředí by se mělo vlastně jako to připravit. A dneska už to děje jakoby automatizovaně. Jakoby, jo. A pak se dělá vlastně jakoby to, že máte vlastně garanty za jednotlivé záležitosti v té firmě. Vývoj, provoz a tak podobně, který se účastní těch performance testů a garantují vlastně to, že ta jejich oblast vlastně je ready pro ten performance testing. No a na začátku se udělá performance test analýza, kde pomocí která by měla obsahovat to, co se vlastně bude testovat, za jakým účelem, co je vlastně cílem, a zároveň vlastně bude obsahovat něco, čemu se říká workload model. Takže jako když se představíme třeba 100 lidí, kteří se přihlašují do internetového bankovnictví, tak 20% jde dělat koukat na transakční historii, 10% jde koukat na, jak to vypadá hypotéka a tak podobně. A některý jsou nový versus vracející se. Takže na to ty perfy se takhle vlastně jako nastaví, aby vlastně jako simulovali, to jsou ty user journey perfy, aby simulovali vlastně jakoby ten reál z té produkce, nebo snažíme se tomu přiblížit. No hele, ty jsi říkal, že to je jako, že se to dá udělat relativně jednoduše, ale už jako z toho, co jsme si teď pověděli, tak je to hodně práce. Tak to není jako úplně jednoduchý. Je toho relativně dost, než s tím jako začneš. Jak podle tvý zkušenosti, jak dlouho to prostě třeba trvá, než z těch lidí dostaneš to, co potřebuješ? Tebe strašně záleží fakt na ty firmy. Jo, to není prostě, to se nedá generalizovat. Pokud máš prostě firmičku, kde ty lidi to prostě baví a vědí prostě, co se v tom děje, tak prostě máš prostě potkáš na chodbě, jsi víceméně schopen prostě jakoby ty informace dát na chodbě, když to fakt jakoby přeženu. Mm-hmm. Máš to jako připravený prostě v rámci jednoho, dvou dnů, jo. Vůbec tu analýzu stupní, že prostě víš, co budeš perfovat. Mm-hmm. A pak máš samozřejmě firmy, kde prostě nějaká fluktuace třeba lidí je to velký, je nějaký historický, jo, a tedy. A máš tam třeba ještě dodavatele, jo, nějakých prostě části systému, do toho tvýho systému, a teďka klienty ti vytváří úplně někdo jiný. A taky jsem zažil, že se klienti nešli prostě třeba přes APIčka vytvořit, ale museli se přes frontendy vytvářet, takže nějaký automat, a teďka to jelo dny a noci a vytvářelo to prostě jakoby to. Takže jakoby prostě, když máš jakoby opravdu firmičku, která prostě, jak říkal Šňupy, to byl člověk, který vlastně jako vedl Airbank vývoj, pokud to vlastně to, co děláš, vlastníš, a tak to jde to udělat velice rychle a levně, a pokud prostě jakoby potkáváš po cestě jakoby spoustu jakoby nezdarů nebo takhle, tak se to protáhne. No a třeba v těch bankách to trvalo jak zhruba dlouho, jak byly. Ono záleží prostě, jak máš připravenou už tu infrastrukturu a ty data, jak ten tým už tak nějak jako to má dobře udělaný. Pokud ne, tak to může zabrat klidně asi i týdny nebo měsíce, ne, než se dostaneš k něčemu. Určitě. No, tak třeba jakoby právě to generování těch klientů, tak to bylo právě třeba z bankovního prostředí, kdy to se prostě muselo frontend, za registrace schválit, scoring a taky věci, ohledně půjček a tak. A ta příprava třeba v těch bankách trvala, vytváříš klienty třeba 3 dny, generuješ, nesmíš je pak pokazit, že jo, a pak se snažíš právě jakoby dohnat třeba nějaký lidi, můj častý příklad, jdeš za databázi s tou, hele, potřebujeme zkontrolovat databáze, něco tam líkuje, něco tam roste, nějaký usage na CPUčku, že jo, v tom Oracle, a ten ti řekne, hele, mi přišel tiket, já jsem mu prostě jakoby splnil, něco tam upravil na té databázi, dál se o to nezajímám a teda. Takže to je jako strašně, strašně, a pak máš třeba v té bance, máš i tým, a který prostě jakoby, a je to prostě baví a ty to mají v pohodě a s nima to fakt jako sfoukneš velice rychle. Jako. Nelze to generalizovat, jestli je to banka nebo není, nebo takhle. Je to spíš jako o tom, že ty perfy lze udělat prostě jako fakt dobře a celkem i jednoduše, a pokud máš prostě všechno v pořádku. No. Takže ještě jednou, když shrneme teda, první, co děláte, je, aby měli monitoring, jak jsou ty jednotlivé fáze toho testu? Monitoring? Potřebuješ monitoring, i bez perfu. Jasně. Potřebuješ monitoring. Druhá věc, co děláte? Druhá fáze, potřebuješ vlastně, já tomu říkám init schůzka, nějaký onboarding do toho systému, kde v ideálním případě by opravdu měla být schůzka, kde jsou vlastně zúčastnění ty garanti. Jo? Nejhorší taková ta varianta je to one man show, kde no a tak běž za tamtím, ten ti to poví, běž za tamtím, jo, ten ti řekne něco jiného a protáhne se to. A tam ti dají vlastně dozvíš se nějaké požadavky, co je to vlastně za systém a co je vlastně jakoby cílem. Zároveň se s biznesem definují vlastně NFRka, to jsou nefunkcionální requirementy, kolik toho chceme, aby to zvládlo ten systém a jak rychlý by to mělo být. A
na to konto vlastně zároveň ti definují ty scénáře, co by se vlastně mělo perfovat, ne. A na to konto vlastně už si připravují nějaký první vlastně jako smouky. A já to třeba dělám tak. Smouky. Já to dělám tak, že vlastně když se připravuje první jakoby scénář, ještě jakoby opravdu jakoby postaru, tak první věc, co já napíšu, už okamžitě dám na rotaci. Už to prostě spouštím, běží to samo. Já už ty věci rovnou šteluju do Kubernetes. Takže první věc, byť to nedělá nic zázračného, jen homepage nebo něco, už rovnou rotuju, protože ono už to ukazuje poměrně dost věcí. Jako například třeba logy, nebo že někde není prostup třeba, jo, a tak podobně. Pak je potřeba prostě jako pořešit se sekuritákama, právě třeba na ty F5 se bývají nějaké ochrany. Pak je potřeba řešit, odkud se to bude perfovat, jestli zvenčí nebo někde zevnitř z firmy, záleží, co chceme zjistit, co je to za službu. A pak potřebujeme mít samozřejmě ty uživatele, ty se zpravidla připravují paralelně, už během těch aktivit, protože máš třeba uživatele, zase stáhneme to k internetovému bankovnictví, to zná každý. Takže máš uživatele, který mají třeba jsou dlouholetý, a pak máš uživatele, který mají třeba, nevím, zlatou kartu, někdo má hypotéku, někdo ne. Zase nechceš mít uživatele, který jsou vygenerovaný, protože oni nemají takovou tu košatou historii, jo, že prostě vybírali z bankomatu korunu, pak prostě jakoby tamhle něco platili a podobně. A to se strašně jakoby všechno jakoby projevuje u těch perfů. No a když máš vlastně připravený, máš rozjetý smouky ti řeknou, tvůj test vlastně funguje, infrastruktura funguje, jsou tam prostupy na aplikaci, tak se dává dokupy samozřejmě i během té analýzy nějaký časování, kdy se to bude spouštět, kdo by se měl oslovit, kdo by měl vědět, že to vlastně běží, nějaký support, ideálně teda garanti, který jsou přítomní během performance testů, protože pozdě po performance testech, hele, něco se vysypalo, se to prostě dost blbě jakoby hledá. A no tak, takový pěkný proces, no. Ale to mluvíme opravdu o velkých jakoby perfech, kde máš třeba, nevím, výtlak, a to říkám výtlak 70 tisíc třeba uživatelů a je to obří prostě nějaký jakoby systém, no. OK, a pak další fáze teda, proběhly ty testy a co řešíte potom? Hele, během těch testů se performance testeři sledují, jakoby nějaký grafy, a nebo to vyhodnocuje sám ten perforovací systém, ten perf stack, záleží, jaký nástroj použijeme a jak ho přizpůsobíme pro tu danou firmu. Protože vlastně buď opravdu perf testeři na to koukají prostě jako na grafíčky, a teďka no, tady to nesedí, že jo, prostě tak zastavujeme, zjišťujeme o co go. A když máme opravdu jakoby super tým, tak jsou tam přítomní i ty garanti, kteří říkají, jo, nám tady, my jsme málo nasizovali prostě pody, nebo nám něco vyteklo prostě v té aplikaci, tak zastavujeme, fixne se to, udělá se retest, pouští se znova. No a nebo je to řešený pomocí vlastně jako performance budgetu, že ten nástroj je nastavený prostě na nějaký thresholdy a jakmile prostě to se přestřelí třeba 95% percentil nějaký metriky, tak se to automaticky jakoby zastaví. Když to utratí 100 000 dolarů v Amazonu, tak se to zastaví. Já jsem říkal právě jako to, že já když jsem poprvé v bance přišel s něčím, co byly smouky, tak mě to zakázali po dvou dnech. Mě to prostě nařídili jakoby vypnout. Protože na tom testovacím prostředí prostě jako ty aplikace javový, jak logovaly, tak to jedno VUčko, jedna ta transakce, jak se tam furt točila, tak to vyžralo někde licenci prostě na disky nebo nějaký logovací systém. Jo. Ještě vysvětli prosím tě termín VUčko. Protože... Jasně, VUčko je vlastně jako jeden uživatel pracující za jedním počítačem. Takže my chceme prostě jako řekneme si, máme NFRko od našeho produkťáka třeba, nebo pro biznisu, 1000 uživatelů si musí přihlásit třeba do jedné vteřiny, tak ten nastavíme performance test vlastně na 1000 vlastně těch pracujících uživatelů. Ale to není vlastně 1000 requestů. Jeden třeba uživatel, který jde třeba na web Alzy, toho znám jakoby dost z paměti, protože na něm vlastně i školím, protože tam je spoustu use caseů, tak když si zobrazíte web Alzy, tak to vyvolá spoustu requestů, spoustu. Takže to znamená, že jedno VUčko, ale znamená třeba 50-60 requestů na ten systém. Jo. A druhá věc, jako když jsem teďka mluvím o Alze, tak perfama se hlavně netestují třetí strany. Takže proto máme právě ty web perfy, já zrovna na to myslím, tak právě jako říkám, že dost často se jedou jenom performance testy. A my když na preprodu nebo nějakým testovacím prostředí uděláme jenom performance testy a pak to dáme na produkci, tak dost často nemůžeme očekávat to, že když jsme na tom prostředí něco otestovali, že to opravdu na ty produkci bude fungovat. Protože my jsme zapomněli na něco negarantovaného, čemu se říká internet, zapomněli jsme potom na browser a zapomněli jsme ještě na třetí strany. Jo, takže, taková skladba dnešní performance testy by se měly dělat vlastně
Performance testy jako takový, to znamená zatěžujeme infrastrukturu, její sizing a to, jak je aplikace napsaná, a zároveň web performance testy, která vlastně jakoby nám dá informace o tom user experience a zároveň měří vlastně i tu cestu toho browseru vlastně na tu infrastrukturu a chování jednotlivých částí v tom prohlížeči. Hmm. Protože prohlížeč je něco jako malá infrastruktura. Hele, a tam se taky řeší třeba, když jsem si takhle hrál s těma perf testama, tak jsem vždycky říkal, že tam se dává čas na přemýšlení. Think time. No. Jak se takováhle věc jako určuje? Já jsem to prostě vždycky vystřelil někde, ale vůbec nevím, jestli se to bylo jako správně nebo ne. Hele, jako na základě nějaký statistiky z toho směření z provozu prostě. Jako jasně, jenom, že... Tohle jako když máš dispozici, tak je to super. Jo, protože jakoby... A víš, jaký jsou třeba takový jako sensible defaults? Jako kolik je tak jako rozumný tam dávat, aniž bys musel koukat a přesně někde měřit? No to ono záleží, jakoby, opět. Jo. A tak v průměru statisticky asi ty lidi... To bude vteřina. To nelze říct, jakoby, statisticky. Nelze. Protože záleží, jestli máš na stránce prostě jakoby tlačítko, klikneš a jdeš dál. Jo, nebo jestli tam máš vlastně něco, co si přečteš a jdeš dál. A nebo zároveň, když nám to zpomalí frontend, my klikneme a ten request ještě prostě neodejde. Jo, takže my prostě jakoby tohle, co sledujeme prostě buď v logách, pokud ty informace jsou teda, a pokud ne, tak se na to jde prostě blbost durně, no prostě si to prostě projdeš a by oko, jak to jako zjistíš, protože stejně ty requesty vlastně jakoby ty transakce se různě spožďují a záleží na tom, že v performance testech lze spožďují se kvůli vlastně latenci těch ty propustnosti ty sítě a tak podobně. A v těch perfech se nastavují různý modely. Máš vlastně model, který vlastně, ať se děje cokoliv, tak prostě stále bude přidávat zátěž. Pak máš třeba další model, který nastavíš, aby to prostě střílelo tisíci uživateli, a jakmile prostě se to přidusí, tak on ještě prostě přidá. Prostě, aby opravdu to, tou sítí to prostě jako opravdu teklo v nějakým daným množství. Pokud by se to najednou zrychlilo, tak on zase ubere. Jo. Těch modelů je jako by několik. A proč se přidá při zpomalení a ubere při zrychlení? A ty prostě potřebuješ prostě jakoby v té síti mít prostě požadovaný počet, protože když se ti zpomalí, máš třeba jedno APIčko, druhý, třetí, a zpomalí se to třetí, tak to druhý je nezatížený. No. Takže on prostě jako přidává, aby prostě furt byla nějaká podle toho, říká se tomu arrival rate, je to vlastně jakoby, když si přečtete prostě teorii front, jak fungují vlastně, tak on prostě, aby ta daná služba měla furt to samé zatížení, který normálně nemá, protože ta další ještě furt neodpovídá a on nevytváří nový spojení, tak přidává, aby ta služba měla prostě furt nějaký požadovanou zátěž. Doufám, že jsem to vysvětlil. Nevím, jestli jsem to pochopil, ale třeba posluchači. Hele, já tě Petře uklidním, ono se to v praxi jakoby zas tak často nepoužívá. Ten nejběžnější model je prostě přidávám počty VUček v nějakém čase. Jakoby. Mám nějakou takzvanou rampu, přidávám postupně to kvůli tomu, abych ten systém jakoby nevystresoval hnedka ze začátku a zároveň vlastně jako já, když pomaličku přidávám tu zátěž, tak zároveň koukám i na monitoring těch jednotlivých částí, jak oni se vlastně chovají. Já právě přemýšlím u nás, když by se to vlastně začalo zatěžovat, tak vlastně jako ten výkon pořád poroste. A je to vlastně jenom o tom, jako do jaké míry to do toho dlouho budu bušit a zvyšovat ten výkon. Když ho dělám jako fakt špičku, ono to nestačí naskálovat, ale když to prostě budu přidávat pomalu, tak by to vlastně jako teklo někam, přemýšlím, no pak se vlastně začalo limitit třeba databáze a podobné věci. No. Ale vy máte serverless. My máme serverless, ale samozřejmě tam jsou limity, jako typicky ty SQL databáze. Jo, že my teď používáme třeba Dynamo, který samo naškáluje, ale na některé věci máme prostě SQL databázy, protože potřebujeme prostě logovat data a prohledávat. Jo. A tam třeba my nemáme dneska ten jeden klaster, jako klaster máme jeden, už uvažím, že máme to připraveno, že zapojíme další, ale třeba to přidávání těch klastrů není automatizované, aby se jako přidali a stejně tak vlastně my používáme RDSku, to taky nemá automatické škálování, ale třeba to Dynamo to prostě naškáluje. Jako. Když budeš přidávat dostatečně pomalu, tak by měl v podstatě jediný, co by ti to mělo stát, je kreditka, ale samozřejmě... Což je teorie, dokud to nezměříš, tak vlastně se nemůžeš být jistý. No. Jako, opravdu jako třeba zajímavý je, když firmy přecházejí třeba jako na Kube, dokerizují svoje aplikace, přechází na Kube, takže se tam řeší prostě jiný performance fuck-upy, protože to je trošičku nový svět. Jo, autoscaling, jak jsi teďka zmínil, jsme si třeba vyzkoušeli taky,
kdy při nějakých 70% využití prostředků Kubelet prostě opravdu nastartoval další jakoby to aplikaci, jenomže ta aplikace v tom kontejneru startovala 5 minut. Hmm. Takže prostě se nedá mluvit o availability jakoby tady v tom smyslu, že jo. Hmm. Pak třeba jakoby pody, hazelcasty a takovéhle jako věci. No. Jsou tak jako srandy pak. Hele, a když teda znáš, jaký je zatížení toho systému jako běžný, tak nakolik je vhodný to testovat? Jako jestli dvojnásobný provoz, nebo zase, jestli se to nedá říct? Hele, jako, jaký jsou takový tak, jako... Ty perfy by měly mít nějaký jakoby smysl v tom, proč se vlastně jako dělají. To znamená, že právě plánujeme prostě to, že přibereme, že budeme mít tenhle rok a o něco víc prostě zákazníků, jenom třeba tolik. Takže ty chceš vlastně si připravit systém na to, aby to ten nápor tolik nových zákazníků třeba jakoby zvládlo. Takže to je třeba jeden požadavek. Druhý požadavek je třeba zjištění, kolik máme teda kapacity ještě, aby jsme plánovali, jestli budeme potřebovat něco nakupovat nebo ne. Další požadavek může být právě jakoby, my potřebujeme zjistit, zákazník se nás ptá, třeba dodáváme nějaký něco on demand a zákazník se nás ptá, má specifický třeba nevím počet dat v databázi, jaký na to třeba bude potřebovat železo. Pak může být další jakoby požadavek, že ty třeba přebíráš něco od dodavatele, on jako v rámci SLAček jakoby ti píše i nějaký, že dělá nějaký performance testy, ale Bůh ví jak. A tak ty si to prostě na to chceš udělat prostě vlastní performance, jako akceptační, jo, což je taky, tak se může to vlastně udělat. Hele, a máš nějaké zkušenosti, některé služby nabízejí real user monitoring, že v podstatě jakoby ti snifujou, v podstatě jakoby metriku, která ti to jakoby měří i z vnějšku a hlídá ti vlastně, jaký odezvy máš jako z běžného provozu. Odpovídá to potom třeba těm perf testům, jako dá se... Jako ty myslíš, jako se na tom dá stavět. No. Růmka v browseru? Jednak, nebo APM-ko, jakoby průtok jednak vlastně... myslím, že Google svýho času říkal, že vlastně jak má ty web dev tools, nebo jak jsou ty to měření, nevím, jak se to teď jmenuje z hlavy. Lighthouse? Lighthouse, to byl původně, oni to teď z toho udělali, myslím, web dev, a to je v celku jedno. Ne, to takže že vlastně tohle to bude něco, co bude přímo jako zabudovaný v Chromu a že prostě z reálného procházení těma reálnýma uživatelema to nějakým způsobem tyhle věci budou jako agregovat a získávat, že pro ně vlastně je to zajímavá informace, jak rychlá ta stránka jako reálně je, že jo? Z reálného provozu. A ale jestli... to už mluvíme o něčem jiném, protože to už jsou právě ty web perfy, to už je jakoby rychlost webu. No. A to, co vlastně jakoby říkáš, tak to jsou takzvané růmka, měření vlastně, jak říkáš, na reálných uživatelích. A Chrome za specifických podmínek odesílá vlastně anonymizovaně data o tom, kam chodíš, a kolik ta stránka vlastně spotřebovala prostředků a jak dopadly nějaké rychlostní metriky. Říká se jim Core Web Vitals, ale těch metrik ještě odesílá o něco víc. A ty máš potom náhled po 28 dnech na to, když máš třeba opravdu e-shop, třeba český e-shop, tak máš po 28 dnech náhled na to, že když tam přišla opravdu ta skupina lidí, tak jestli přišli z mobilu, desktopu, jestli tvůj web byl pomalej, rychlej nebo něco podobného. A nejsou tohle ty zajímavé vstupy vlastně pro i tvorbu těch perf testů, jako zpětně jako používat to? Víš, jako protože kolikrát člověk myslí, že tohle jsou třeba ty důležitý scénáře, jo, ale ta realita může být jako někde jinde. Jako, víš, že můžeš mít problém na místě, kde ho jako úplně nečekáš, to znamená, že ho ani jako netestoval, ale přitom tam reálně je. A pak se to, že jo, člověk se to nechce dozvědět o svých uživatelů, že tady to saje, že jo, chceš to mít prostě... Jo, chceš to vědět jako první. Ale Roomko, jo, a to je vlastně, jakoby existují vlastně dva měření, jedno je Roomko, prostě pomocí reálných uživatelů, potom i syntetický měření, třeba děláme my v Canary. A ty když máš vlastně jako červený Roomko, ty čísla tam vycházejí blbě, tak jedním z těch důvodů může být, že máš pomalej backend. Jo, a protože zátěž na infrastruktuře má dopad na výkon frontendu. To je prostě jako, změřený fakt. Jasně. A dělat třeba jenom dneska jenom performance testy bez měření frontendu, nebo třeba testovat jenom to, jestli třeba nám jde odeslat formulář. Jo? Typicky máš třeba Cypress, máš v tom spoustu testů a všechny testy máš zelený. Jo? Ale prostě jako, když netestuješ za jakých okolností, jo, znamená, kolik to spotřebovalo prostředků, vlastně třeba to kliknutí. A prohlížeče je jakoby film, ten stále prostě jako furt běží, furt tam něco v něm tiká. A když netestuješ vlastně, kolik to spotřebuje prostředků, tak vlastně nikdy nevíš vlastně, jakoby, když ještě navíc zatížíš tu infrastrukturu, co se vlastně tomu reálnému uživateli stane. Takže jakoby z Roomka můžeš jakoby vycházet, ale je to tak strašně moc vzdálená věc, která ti neřekne přímo, že problém je prostě jakoby a přímo jakoby na backendu. Ještě by mě zajímalo, jak nastavit
jakoby kulturu v té firmě, aby to perf testování nebylo jako jednorázová záležitost. Protože jako ten přínos to má ve chvíli, kdy to je jako kontinuální. Jo. Já jako trošku vycházím ze své zkušenosti, my teď jako vyvíjíme nějaký e-commerceový API a tam jsme dělali perf testy od začátku. Sice jenom jako microbenchmarkový, ale na tom API to dávalo jako docela zajímavý čísla a hlavně bylo jako super, jak člověk viděl, jak se to v čase prostě hejblo. Jo. Přidáš novou funkcionalitu a třeba ti to ovlivní jako rychlost něčeho, co si nečekal, jo? A začneš rozebírat, kde ta vazba je a naučíš se jako plno věcí o tom systému. Jaký ty s tím máš zkušenosti nebo... Hele, ta kultura vlastně právě to je to nejsložitější na těch perfekce, jako takových, jo. Když se ta aplikace vlastně už nevyvíjí tak, že by měla být někdy vůbec testovaná nebo perfovaná, když přijdou na řadu perfy a dělají se jakoby složitě, když spouštění vlastně opravdu to one man show a tak podobně, tak ta kultura právě to jakoby nejtěžší vlastně vůbec na těch performance testech. A jaký jakoby zavíc, tak určitě prostě jakoby já jdu na to cestou vlastně jakoby nějakého POCčka, že ukážu vlastně, co ty perfy umějí, jak jsou jakoby jednoduchý a zároveň nějakou evangelizačním vlastně jakoby způsobem, ale to furt nezaručuje to, že prostě jakoby to nedojde k nějakému prostě jako přijetí vůbec těch perfů. Ale dejme tomu takový ten nějaký happiness scénář, jak by to mělo prostě jakoby probíhat, jsme prostě firma a chceme tyjo prostě jako začít dělat perfy, jo, cokoliv, tak určitě první věc, co je potřeba prostě jako training a určitě ne prostě jenom testeři, ale tester, vývojář, produkták, jo, provozák, jo. Co se týče třeba web perfů, tak samozřejmě i někdo ze salesu by tam měl být, někdo z marketingu a tak podobně, protože to je prostě tak, když vývojář udělá dobře aplikaci, hodíte to na produkci, marketáci tam naházejí ty svoje nástroje, obrázky přímo ze zrcadlovky, tak to aplikace je mrtvá, že? Prostě, nejhorší výsledky je prostě, co může být, že? A když máme třeba, bavíme se o e-shopu a máte pomalej e-shop, nebo tak, tak prostě jakoby ty prachy jdou jinam, prostě člověk nakoupí někde jinde. Takže ta performance je vlastně záležitost celé firmy. A ještě jsme se bavili, že by bylo dobré to zařadit do pipeliny, aby to běželo pravidelně, aspoň nějaká jako část těch testů. A pak pro každou novou feature si říkal, že by bylo zajímavý, nebo by bylo dobré udělat jednou aspoň ten test, že jo? Protože jinak... No. V pipe můžeš jako automaticky už dneska běžet vlastně perfy, třeba Kubernetes, operátor, že jo. Takže prostě jakmile se něco dostane do pipe, tak se tam může prostě sjet rovnou perf. Ale smokeovej, to znamená už během třeba jako vývoje, když vývojář něco pušne jakoby do repozitáře, právě o tom jednom VUčku nebo o té jedné transakci, která ale prostě sjede se několikrát. A to tady tím smokem vlastně jako nechceme vědět, jak zatěžujeme ten infrastrukturu, ale chceme spíš vědět, jaký je maximální možný výkon té aplikace, té části vlastně, kterou jsme teďka třeba poslali do repa. Jo? Takže jakoby vývojář by měl prostě jakoby hnedka prostě nějaký look na to, a jestli třeba, nevím, přidal něco, co to prostě tu jednu rotaci nebo ten smoke jako zpomalilo, nebo tak, a je dobrý to právě dělat v Kube, aby jsme měli prostě stejný výchozí jakoby podmínky. A určitě bych jakoby to dost často to vidím, že děláme prostě jako i testování jakýkoliv, takže to prostě spouštíme přímo v GitHub Action třeba, jo. Ale tam máme prostě jako prostředky, které prostě pro to testování naprosto nejsou vhodný. Je dobrý prostě v té GitHub Action odpálit přímo nějaký pod nebo něco, nějaký deployment třeba jako přímo v Kube, tam asi to sjede nad řádnýma prostředkama. A potom přes Kube API akorát si sebereme výsledky a tak podobně. Jo, takže během toho vývoje je to dobrý, že my máme okamžitý prostě jako feedback na to, na ten maximální možný výkon. A to jsme třeba nějakým test prostředí. Pak může být třeba nějaký jako mergeovací prostředí, nějaký UAT, kde se připravuje, kde se schází třeba více týmů dohromady a už tam jedou testeři s funkcionálními testy a tam už můžou být prostě třeba jako opravdu nějaký user journey performance testy, něco prostě jakoby většího a pak nějaký preprodový prostě, kde už je nějaká ta plná palba. My už teďka defaultně jezdíme perfy prostě jakože akorát nahodíme Kube a už si to se prostě jako sjede samo, jo, my jen prostě jako koukáme na to, jestli fakt je všechno v pořádku, ale nekoukáme přímo jakoby na ty čísla v tu chvíli, protože tam jsou nastavený performance budgety, který to nesmí přesáhnout. Jo, takže ono. Jasně. Tak jo, hele, ono by se dalo povídat ještě mnohem díl, ale ukážem si v příštím díle nějaký ty konkrétní scénáře a hlavně jak to vypadá v tom vašem Canary Trace prakticky. Takže radíme. Díky za to sezení. A uvidíme se v příštím díle. Mějte se, čau.